Policisté varují před falešnými kominíky. Nový případ se vyskytl na Turnovsku. Matka postiženého chlapce se soudí s libereckou radnicí o milionové odškodnění. Liberečtí volejbalisté zažívají parádní start do sezóny. Dobrý večer, vítejte u Minut regionu televize R1 Genus. V Turnově řádí falešný kominík, před kterým varuje tamní radnice. Podle policistů se podvodník může pohybovat i na dalších místech. Nedávno jednoho takového lepili kriminalisté v Liberci. Přijde vám zkontrolovat komín, jenže doklady, které tento podvodník vydávající se za kominíka vystaví, můžete rovnou hodit do kamen. Jsou totiž neplatné, a to i přesto, že si podvodník opatřil kulaté razítko se jménem Jiří Klusák kominictví. Tento muž ale v současné době živnost provozovat nesmí. Tento falešný kominík nepůsobí jen na Turnovsku, ale na různých místech v celé České republice. Proto nabádáme občany k obezřetnosti. A není rozhodně jediný, který se snaží vydělat na novém nařízení, podle kterého musí každý komín jednou ročně projít revizí. Před pár dny se podařilo libereckým kriminalistům díky všímavosti lidí jednoho falešného komíníka dopadnout. Za revizi si účtoval 300 korun. Na jeho dokladech ale nesouhlasilo jméno a také kulaté razítko nemělo potřebné náležitosti. Ptáte se tedy, jak poznat falešného kominíka od zkušeného cechmistra? Rada je následující. Pokud jste si službu neobjednali, nikoho do svého domu nepouštějte. Osvědčené kominické firmy, na které se můžete s důvěrou obrátit, najdete v každém městě. Členy Společenstva kominíků České republiky lze vyhledat také na internetu. Jana Šrámková, R1 Genus. Mrtvé tělo starší ženy dnes nalezl v řece Nise v Liberci náhodný kolem jdoucí. Ve vodě ležela už několik dnů. O koho se jedná, teď zjišťují kriminalisté. Jestli žena zemřela nešťastnou náhodou nebo se stala obětí násilného trestného činu, určí soudní pitva. Případ dál sledujeme. Podrobnosti vám přineseme v pondělí. Teď vám ukážeme záběry, ze kterých mrazí. Našemu kameramanovi se podařilo tajně natočit v centru Liberce dva narkomany, jak si píchají drogu. Až si jednou uvědomí, že jim droga všechno vzala, bude už možná pozdě. Něco podobného se prý děje ve všech větších městech, stačí obejít zákoutí. Hlavně mladých narkomanů jsou u nás tisíce. Někdo vyzkouší drogu jednou, dvakrát a nechá toho. Ale pak jsou tu závislí, kteří profetují všechno, peníze, práci, rodinu. Spadnou až na samé dno a pokud přežijí, odraz od něj bývá velice těžký. Poznal jsem sám sebe víceméně. Protože ty drogy to zabíjejí, že jo, skvělý nějaký emoce. Ale... Martin se ale nakonec rozhodl se svým životem něco udělat, šel se léčit. Pomohli mu v Advajtě v Nové Vsi u Liberce. Ta léčba je dlouhodobá, je to pro lidi, kteří jsou těžce závislí, mají za sebou několikaletou kariéru užívání drog. My už se nezabýváme tady odvykacím stavem tělesným, ale celou tu léčbu pracujeme na tom, aby člověk dovedl pracovat s chutěmi na drogy tak, aby ho nesvedli zpátky k užívání drog. Základem každé léčby ze závislosti je práce a režim. Podle odborníků na tvrdé drogy je úspěšnost léčby 80%. Naopak u alkoholiků je to tak, že se pití vzdá pouze jeden z 10 léčených. Romana Prošková, R1 Genus. Policisté pátrají po muži, který na konci srpna v Jablonci nad Nisou ukradl 78-leté ženě z kabelky peněženku s platební kartou. V bankomatu pak vybral peníze, přitom ho ale zachytila kamera. Peněženku s platební kartou ukradl zloděj seniorce 23. srpna na rohu Anemské a Komenského ulice. A protože žena měla u karty poznamenán PIN kód, vybral peníze ihned po krádeži přímo v Komenského ulici. Policisté nyní žádají svědky, kteří muže poznají, aby je kontaktovali na obvodním oddělení v Jablonci nad Nisou nebo na lince 158. Muži hrozí až 2 roky vězení. České dráhy chtějí prodat budovu nádraží v Liberci Horním Lužadolu. Nemají pro ní totiž využití ani peníze na nutnou rekonstrukci. Podle odborníků je 110 let stará nádražní budova historicky cenná, protože je ale léta neudržovaná, je nyní v havarijním stavu. Dráhy nyní vyčíslují cenu, za kterou ji budou nabízet. Cestujícím prý bude muset stačit přístřešek na nástupišti. Zatímco na většině míst v libereckém kraji už farmářské trhy pomalu končí, v Liberci budou pokračovat i přes zimu. Přestěhují se ale pod střechu do obchodního centra Fórum a zmenší se, protože na nově vyhrazené místo se vejde pouze 10 stánků. Venkovní prostor bude podle vedení obchodního centra přes zimu využíván pouze v případě většího zájmu zákazníků, kterých v letě chodí na 4000 denně. 16-letý Patrik Hošek z Liberce je zcela závislý na své matce. Napůl ochrnutý, rozumově je na úrovni 2letého dítěte.
Přitom ještě před 6 lety to byl obyčejný zdravý kluk, než prolezl dírou v plotě na dětském hřišti a přivodil si vážné zranění. Jeho matka teď u soudu požaduje odškodnění po liberecké radnici. Takhle vypadá Patrik dnes. Má pohyblivou jen polovinu těla, nosí plíny. Svět okolo sebe vnímá stejně jako malé batole. A takhle vypadal, když mu bylo 10. Obyčejný zdravý kluk. Tehdy si s kamarády hrál s míčem na dětském hřišti mezi paneláky. Míč prolétl dírou v plotě a skončil na střeše sousedních garáží. Patrik se stejnou cestou vydal pro něj. Ze střechy garáže ale spadl a vážně se zranil. Město, kterému hřiště patří, ale tehdy jakoukoliv odpovědnost odmítlo. A že Patrik má dost rozumu na to, když mu bylo 10, že tam vůbec jako neměl líst pro ten balón. Tak mi to přijde spíš jako, že se od toho distancuju, než aby jako třeba někdo přišel a třeba aspoň řekl, třeba mrzí nás to. Jediným důsledkem Patrikova úrazu tak bylo jen to, že se hřiště dočkalo nového oplocení. Je to dřevo a tady ten nový plot, že to není děravý. Jasně, takže až po tom úrazu. Až po tom úrazu. A tak teď Patrikova matka žádá náhradu škody a bolestné u soudu. Je přesvědčená, že kdyby v plotě na hřišti v majetku města nebyla díra, celé se to nemuselo stát. Poradnici chce 15 milionů korun. Pro liberecký magistrát by případná povinnost platit tak vysoké odškodné znamenala velkou díru do napjatého rozpočtu. K případu ale radnice nechce nic říkat. Statutární město Liberec v té věci do vynesení rozsudku nebude vyjadřovat. Ty peníze bych využila na to, abych až já jednou zestárnu, aby Paťula vlastně měl na to si zaplatit nějakou asistenci, aby neskončil v ústavu. Podle lékařů se totiž Patrikův stav už nezlepší. Za zázrak považují už to, že díky soustavné péči své matky dokáže promluvit pár slov. Ta přiznává, že bez pomoci přátel i řady sponzorů by nebyla schopná takovou péči Patrikovi 24 hodin denně vůbec poskytnout. Soud na poprvé nerozhodl. Případ budeme i nadále sledovat. Libor Tampier, Televize Prima. Co způsobilo výbuch a následný požár domu v Proseči nad Nisou, zůstává stále záhadou. Klíčový svědek tragické události, při které zemřela mladá žena, nemůže kvůli těžkým popáleninám vypovídat. Obrovská rána otřásla ulicí U Šamotky v Proseči nad Nisou ve čtvrtek ráno 22. září. Dům v těsném sousedství průmyslového areálu začal okamžitě hořet. Uvnitř byli lidé. Zatímco 25-letého mladíka se podařilo zachránit, jeho 22-leté přítelkyni už záchranáři nedokázali pomoci. Výbuch byl podle svědků extrémně silný. Plameny šlehaly až do 15-metrové výšky. Zpočátku se spekulovalo o tom, že v podkrovním bytě byla varna pervitinu. Takovou informaci ale kriminalisté vyvrátili. Co bylo příčinou exploze, ale stále nevědí. Zatím jsme z důvodu špatného zdravotního stavu nemohli mluvit s popáleným mužem, takže jeho výpověď zatím nemáme. Muže, který utrpěl těžké popáleniny, lékaři stále musí udržovat v umělém spánku. Právě on nejspíš zná odpověď na otázku, co se onoho rána v domě stalo. Požár zničil podkroví i střechu domu. Vyšetřování celého případu může trvat ještě dlouhé týdny. Zatím nemáme k dispozici ani výsledky znaleckých posudků, takže nemůžeme rozhodnout, jaká byla ta konkrétní příčina. Nicméně i nadále pracujeme s verzemi, že se mohlo jednat například o závadu na nějakém plynovém spotřebiči nebo že se jednalo o závadu na elektroinstalaci. Jana Šrámková, R1 Genus. Letní změny v kádru zřejmě volejbalové Dukle Liberec pomohly. Do nového extraligového ročníku vlétla jako uragán. Všech 5 úvodních zápasů svěřenci kouče Michala Nekoly vyhráli. Výbornou formu libereckých volejbalistů v úvodu sezony odneslo naposledy Ústí nad Labem, kde Dukla zvítězila jasně 3-0. V tabulce se tak vyhřívá mezi tříčlenou elitou neporažených týmů. Za vedoucími Budějovicemi a druhou Příbramí zaostává na třetí příčce jen kvůli jednozápasovému manku. Libereckým pomáhá i přívětivý los. Z týmů Velké pětky se zatím potkali jen s Ostravou, teprve souboje s Budějovicemi, Příbramí a Zlínem naznačí skutečnou sílu favoritů na zisk titulu. Ještě předtím ale čekají Duklu 2 duely se soupeři z dolní poloviny tabulky. Už zítra přivítá v domácí hale v 18 hodin 8. Benátky a o týden později se pak představí na palubovce posledního Havířova. Ze zpravodajství je to pro dnešek všechno. Budeme se na vás těšit opět po víkendu. Mezitím nás můžete najít na Facebooku. Stačí zadat R1 Genus.